Nazdar, pánové. Jdu si zahrát kontru na NESu, protože to chci se pokusit dohrát. Abych se konečně mohl podívat na ty let's play, co se vyrojili. Oni se vyrojili teda dva na internetu. Jeden od hry a druhý od vyřidi, myslím. A protože já si to nechci spoilovat, co je dál, jak to tam vypadá, tak to chci nejdřív dohrát takhle na vlastní kůži a potom se teda dodívat na ty let's play. Akorát, že mám takový dojem, že to asi nedohraju, protože to bude chtít větší trénink, no, ale tak můžu se o to pokusit, no. Tak, od minulý zkoušky už to je nějaký čas, takže já už to neumím. Ne, že bych to teda předtím uměl. Umím akorát verzi na arkády automaty. Tady vím, že byl nějaký trik. Tady já musím na to šlápnout a pak skočit. Jinak tam nedoskočím. No tak. Ale myslím, že to tak bylo. Protože když skočím moc brzo, tak to... No, ale tohle je teda nespravedlivý, tohle to jako. Já jsem věděl, že bude střílet, šel jsem pryč a ono mě to stejně sejmulo. Ha, to byl reflex. A sakra. A já plamený chci, asi lepší než flusátko. Aspoň je tady dobrý to. Toho nemusím zabít, když nehraju na body. Ale já vlastně na body hraju taky. Hej, co jsem to chtěl říct? Že je tady něco dobrýho. Jo, že když zmáčknu skákání, anebo když dlouze zmáčknu skákání, tak to skáče furt stejně vysoko. To je dobrý, že to člověk nemusí řešit. Ale jsou nějaký hry, kde jak dlouho člověk drží, tak vysoko skočí. Ty jsou horší. Ale rozprašovač, tak ten si vemu. A do konce hry o něj nesmím přijít. Ale to není šance, tohle nechci. A já koukám, že to bude složitější. No, mě stejně zajímalo, jak dlouho se to člověk musí učit, než to potom dohraje úplně s přehledem. Ale rozhodně vás to budu opakovat postý. To, že mi něco nejde hned, tak to neznamená, že je to nejtěžší hra na světě, jak všichni o tom tvrdějí. No, prostě všechno se člověk musí trošku naučit, chvíli to trvá, pak to teprve umí. Je v pohodě, abych to ani ničit vlastně nemusel, mohl zničit rovnou tohle. Myslím, to můžu příště zkusit, protože samozřejmě chcípnu. Tak jdeme. Jo, a samozřejmě, že... Ne, já se tady smažím. Samozřejmě, že... Ježišmarja, nějaký rychlý. Že se nebudu připojovat a nebudu hrát s cheatama a podobný voloviny. Maximálně, kdybych si potřeboval něco na trénovat, ale... A dřív to bylo stejně jednodušší v tom smyslu, že dřív jsme se připojovali. Když jsme hráli normálně na reálných konzolích, tak jsme hráli, co to šlo. Akorát, že já jsem dnes vlastně měl, ale nebyl nikdy můj. Jednoho přinesl kámoš, tam bez ovladačů a bez her. Takže vlastně můžu říct, že jsem ho měl. Ale to už byl, už jsem měl, myslím, dávno PlayStation 1, takže už jsme to ani nedali dohromady, myslím. Mám dojem, že jednou jsme se pokoušeli to spustit a snad jsme to i spustili, ale to bylo asi tak všechno. Ježišmarja, mě uklouz prst. Tohle nebylo dobrý, jestli si to teďka vemu. Pane bože, já se potřebuji soustředit na tu hru. To kecání hrozně rozptiluje. Takže jako obvykle tady moc střílet nebudu. Nejdřív se jim ty dělá.
Jenže tady by to mělo být teoreticky jednoduchý. Ale horší to bude, jestli přijdu o ten rozprašovač, tak potom tam dál. U toho dalšího bose, kam se stejně podle mě teďka nedostanu. Tady by možná mělo stačit stát jenom takhle v prostředku, ale já radši trošku popobíhám, abych, kdyby náhodou jsem to nesestřelil, aby mě to nesejmulo. Tak teď bude ten hrozný level. Směrem nahoru. Totiž nevím, co nám někdy vybavne. To je ten problém, že to nemám tak nacvičený. Ne, plamínky. Ne, nebrat si nic. Hlavně pořád bych potřeboval střílet. Celý laser taky nechci, tamhle to sejmu. Tak, tak někdo vyleze tady ze strany a hned se mě dotkne a bude po mně. O, sejmul jsem potápiče. Se málo kdy stane. Teď jsem dával dolů, dával jsem dolů. Dělo blbý. Ale teď to, kdybych se mohl nějak pomstit, jenže je to blbý dělo. Tak on jde, jeden si to rozmyslí a druhej to do mě napálí. To nepředvídatelná hra. Jo, dejte mi něco. B? Nesmrtelnost? Už jsem se bál. Nevypadalo to moc přesvědčivě, ale... Možná, kdybych takhle rychle vyskákal nahoru a nezdržoval se tady, tak mi to stejně zmizí dřív. Než budu u bose. Sedělo. A to je taková hrozně neviditelná nesmrtelnost. Mám to ještě? Nemám, no samozřejmě. S. Rozprošovač, hele. Heleme se. Nechte mě. Už takový trapný. Trapný úplně. No i když. No tak teď se mám chcíp úplně. Když si to člověk... Když se člověk porovná tohleto s některýma let's playema, tak jsem ještě bůh. Tak znova. Takže proč jsem chcípnul? Protože jsem hrál jak lama. Z toho se moc nepoučím, no. Tak musím hrát líp. M, machine gun. Takže to střílí sam. A R, nevidím rozdíl pořád. Teď se nemusím umačkat k smrti. A tady jsem to asi moc dlouho čekám. Jak už takhle zabrzdím, tak už to asi nejde. Tak příště se nesmím zastavovat. No, teď mi to vyšlo. Jak to, že mi to teď vyšlo? S. A já si ho nevím. Já jsem ho měl nechat letět dál a vzít si ho špak. Aha. Jedno dělo mě tady dokáže jakhle otravovat. To možný? No, ona mě dokonce i zabije. Tak teďka budu i bez plamenů. O, já to dám i s fusátkem. To nebylo dobrý. Radši jsem spáchal sebevraždu, než aby mě zastřelil. No a teďka už musím i dokonce mačkat. To dohrání asi nebude taková sranda, no. No, tak tady mám to, co jsem celou dobu chtěl, kdybych si to vzal nahoře. Kdybych tam přeskočil ten vybuchující most, mi všechno dopadlo jinak. Možná už bych nežil. No, bojím se to přeskočit, radši tomu tudy. Bylo dobrý, nevím, jestli jsem teda... Co to tady dělám? Co to dělám? Vylez! Já tě tam vidím. Tak. Nebezpečná kulka, teď už je všechno v klidu. Já zkusím zabít rovnou teda tady ten prostředek. Nezabije mě ta koule, radši jdu dál. Jsem zdál nešel, ono dál nejde. Tak, zabiju prostředek. To bude trvat asi dlouho, jak tak koukám. Ta vrchní koule se fláká. No, takhle to bude rychlejší.
Jenom mě zajímá, jestli ty děla bouchnou. Jedno jsem sestřelil. A tohle by mělo bouchnout, když bouchne ten prostředek. Jo. Vlezu tam. Jo, vleze tam sám. Tak a tady je to mnohem těžší, protože to tady lítá nějak moc rychle. Nebudu se smažit. Tak. Radši si lehnu. Rapid fire asi. Už to nemusím řešit. Tady umři, tady voko sejmu. Obejde hned. Tak. Je voko dole, no, tak to je jednoduchý. Tady musím dát bach akorát na granáty. A tady žádný házet nebudou. Možná já hážou pozdějiš, ale tady tady nebudu. Tak tady budou jezdit ty válce. Ty jsou nějaký nepříjemný a budou tady i házet granáty, ale ne na mě, mám takový dojem. Takže bych měl být v klidu. A navíc jsem to stihnul rychle. Tak možná až tady budou ty granáty. Já teďka bych si mohl všimnout, ale nechci. A nehraju na body, takže mě je to jedno. I když nahraju nějaký větší rekord, tak bych si ho mohl zapsat, ale kde mám vůbec body? Oni tady nejsou vidět, aha. Takže to ani nezjistím, jestli když zničím tady ty děla, kromě těch vůčí, jestli mi to dává body navíc. Protože u nějakých her, když člověk pracně něco ničí, tak mu to ani nedá body. Teďka zkusím stát jenom tady v prostředku, ale nevím, jestli to teda zvládnu, protože to chce odvahu. Ježiši, nezvládcem to, bojím se. No, dobrý. A stejně bych ho sestřelil. Takže jsem tam klidně mohl stát. A radši jsem to neriskoval. 41 tisíc, ani nevím, kolik jsem nahrál, ale rozhodně víc, protože jsem se dostal až někam k hlavnímu, že jo? K bossovi. Tady je zase nějaká opičárna, to jsem nemusel vystřelovat vůbec, teď mi to akorát překáží. Tady bude dělo. Ne, tady bude zase opičárna, to jsem taky nemusel vystřelovat, protože mi to jenom překáží. Uf! To jsou takový parchanti. Já chci rychle pryč. A tady jsou delší levely, než jsou na automatu. A tady budu asi blbnout. A někdo vyleze a dotkne se mě. No. Pryč, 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 pryč. Jo, smrtelnost mám dobrý. To bych si teoreticky, myslím, že mohl vzít, ale radši si to brát nebudu. Radši zabiju. Ještě budu šeškovat, kdo ví, jak dlouho. Ještě by si mohl rozhodnout mě zabít. Jsem mohl vyskočit už tamhle dávno, že jo, to tady blbnu. Ne. No a to je důsledek přesně toho, že jsem měl nesmrtelnost. Kdybych ji neměl, tak se ho budu bát a nikdy do něj neskočím. No. To mám za to, že si beru nějaký nesmrtelnosti. Jel. Neskákej mi na hlavu. Mě chcípni. Všichni chcípněte. Co to tady? Ten podvodní potápěč otravuje? No tak to jsem nečekal. Ne, ne, za mnou nikdo nechoďte, prosím vás, ne. Doufám, že je to tak vymakaný, že by nešli z té pravý strany. Teď jde, ale jsem daleko, teď je to dobrý. Machine gun nechci. Nechte mě bejt. Dobrý, jo. On tady ještě není konec. Proč? Tenhle šikmo střelec. Tam asi někdo zastavil, to byl nějaký zvláštní člověk asi. A nebo jenom tak, tam nic nedělal. Tak. Ježiši, vypadni. A teď nevím, jak tady na to, musím do té hlavy. Super, no, proč ne? Zamáchej si asi na mě. Protože mi je to taky jednoduchý. Jas, no ty bude střílet a sejme mě. Jsem měl všechny kulky vystřelený pryč a nemohl jsem do něj pálit. No, dobrý.
už jenom do držky. Odevři. Zavři. A teď ti nasolím. Zavři. Odevři. Zavři, odevři. Už to umíš sám, jak jsem ti to naučil. Sakra. No, dobrý. Tak. Tady mě zabijou granáty, to jsem si jistý. Sice nevím, co mě tady čeká už, ale zabijou mě granáty, to je jasný, to je jediný, co mě může ohrozit. Možná bych to měl... Jo, anebo válce? Jo, tady bylo něco s tím, že nemám přeskakovat ty válce. Si pamatuju. Protože mě to vždycky stálo život. Jo, granátníci, já to věděl. Dejte mi nějakou zbraň, mě nemůžete tady nechat vás vraždit tímhletím přece. Nebo dejte mi aspoň automatiku. A dvě oči. Jo, čtyři oči dokonce. Trefuju to. On to vědujem, že ne. Teď jo. Tak, válce. Vypadně jí skokané, tak. Radši budu furt pálit, kdyby náhodou něco vylezlo. Ale zbraň. Furt asi lepší než nic, nevím, no. Já ho netrefil. Takový dojem, že tohle byla ta situace, kde jsem neměl skákat přes ty válce, ale přesto jsem to zvládl. Já vůbec nic netrefuju. Buď slovíček mi mohl dát něco lepšího. Že s tím letím půjdu na bose, jo. No, ale když se tam taky musím dostat, pak si můžu stěžovat teprve, že s tím letím jdu na bose. A to je blbý s tím letím jít na toho bose, protože vystřelím tři plamínky někam pryč. A nemám čím střílet, než oni umřou. Jsem se tady přichytil trošku, no. To se stává. Tady dělám věci, které dělat nemám. To mi tady pomůže teda. Uf. Nepřeskakuj válce a jediný, co dělám, tak přeskakuj válce a furt žiju. Zázrak. Všechny chtipněte, tak. Neměl bych si tady třeba nafarmit. Už to nestihnu. Než jsem to dořekl, ty plamínky, než tam dojedou, tak to odpráskly. Tady bych si, třeba kdybych si nafarmil. Tady si nafarmím tak maximálně smrt. Počkal, až vyleze ten červený. Teď? A teď by mi dal rozprašováč, on by mi dal laser, sakra, ten je asi ještě horší než tohle. Mám si ho brát, nebo já nevím. Asi ne, tak si ho vemu. Jak to, že mám furt to samý? Nezmizlo to, než jsem si to vzal? Jak to, ryť to. Takhle to tak vůbec nepřežiju tímhletím. Zkusím nafarmit ještě něco. Přijde ještě někdo. No, co říkám, že tady nafarmím smrt? Už asi nepřijde nikdo, mám takový dojem. Takový neblahý tušení. No a tak mám umřít tady nebo u toho hlavního, to je jedno. Protože jít tam s touhle zbraní já, to je smrt. Jsem měl s těma plamínkama, aspoň sakra, s těma byla přece jenom větší šance, oni toho zase víc trefí, když se tam kroutí. No tak ten už nepřijde, to je jasný, tady budou chodit tyhle ty dva tupci dokola furt. Takže já to můžu zabít a můžu veselé umřít. Jestli tady nebude ještě jeden level. Bude. Tak ještě tady můžu něco nafarmit, nebo umřít. Pojď, červenej, dej mi rozprašovač, dej mi. Co to je? Machine gun. Tak jako dobrý. Radši už to sejmu. To kryli vlastním tělem. Tak, no konec. To mám radost teda. Nechte mě. Když nemám čas na vás tady ty... Tohle se tak. Toto. Doufám, že tak. A teď umřu. Tak tady já to nevím jak teda. Touhle zbraní.
103, 200. Překonal jsem se? Překonal. Tak já si to teda uložím. 103, když bych ani nemusel, protože budu rozhodně lepší určitě. Kde je to skore? Jo, nevidím. 103, 200. A to nebudu odesílat, já ho jenom vytvořím. Já jsem tady furt na prvním, jo. Co to má být? Nějaká chyba, ne? Vždyť jsem to nikdy nehrál, kromě toho, že jsem to hrál minule. Asi to ještě neobjevil žádný pořádný hráč. Ten, kdo to hrál na tom Nesku doopravdy. By mi na trh, vlastně na ten Let's Play bych se mohl podívat, kolik on tam nahrál. To bude něco hroznýho. Tak, když bych se tam dostal s rozprašovačem, tak ty naváděcí koule mě stejně můžou trefit. Ale je to furt mnohem menší pravděpodobnost a větší šance to udělat, než... No, flusátko jsem neměl, měl jsem aspoň ten machine gun, takže bylo to lepší, no, ale... Na mě to nestačilo. Teďka potřebuju. Jo, já už to chápu, machine gun jsou tady ty divný koule. A když svému rapid, tak to jsou asi ty obyčejné střely. No, zase mi to nevyšlo. Ale nemusím mačkat, asi. Třeba si to někdy dozvím. Ne, nechám ho tam hezky. Tak, a teď jsem vyhrál. Padněte, chcípněte. Tak, vemu si plameny, ale vemu si rozprašovač. A je to teď vás tady pokropy. Já jsem se bál, že ten vůl skočí přesně jak skočil do té vody a hlavou mě zabije. Tak jsem radši popošel za... No, chcíp se, no vlastně, ale nebudu to hrát znova. Půjdu prostě furt dál. Nebudu tě zabíjet, tebe jo. To je trošku taková nevýhoda, že oni zabíjejí ty nepřátelé, i když se mě jenom dotknou. Já se nemůžu rozhodnout, jestli je to dobrý nebo špatný. Samozřejmě pro mě je to špatný, ale kdyby to tam nebylo, tak ta hratelnost bude zase jiná, mohlo by to být ještě horší, takže radši, ať to tam je. Takhle se aspoň víc bojím. Když lidi si často vymyslejí, že by tam nechtěli tohle a tamhle to je špatně, ale kdyby to ty autoři z té hry odstranili, tak z toho vznikne blbost. Nebo to bude moc jednoduchý a bude to nudný a tak. Takže když takhle to nějak funguje, tak ať to tam je. Tak. Teď si stoupnu přece sem a teď mě nic nemůže trefit, mám takový dojem. Tady vykosím, tohle to sejmu, je to. No, život navíc, mohl jsem mít tři. Když mě tak trapně v prvním levelu chcípnout. No. Moment, teď mě napadlo. Já asi, jak to mám vůbec nastavený, to, tu tvorbu rekordů? Že mi to nehodilo chybu. To nestřílí samo, tak to funguje asi jenom s flusátkem. Že mi to vytvořilo ten, já to mám asi na CPU. Asi jo, zminula. Asi jsem se v tom nehrabal. Protože kdybych to dělal grafickou kartou, jako se mi to stalo minule, tak tady to nahrávám a to video se enkoduje grafickou kartou, takže by to nešlo. Hodilo by to chybu. To je jednoduchý, že jo, tady jenom jsem v bezpečí, když ležím, když mám tuhle zbraň, pokud mi na hlavu nepřistane nějaký granát. Nemusím čekat na žádnou zbraň, nemusím tady... Jako mohl bych tady nabírat body nějakým způsobem, že bych to všechno sestřelil. Ne, to ne. Ještě by mi hodil na hlavu laser nebo něco takového. Ale jak říkám, nehraju na body, to je jenom taková vedlejší bonus. Ježiš, když něco nahraju. Já chci to dohrát. Ale to se mi teďka nepovede, jako v tomhletom videu. Budu trénovat ještě mnohem díl. Tak.
Tak, zase se ničeho nemusím bát, schválně si to teďka vydržím. A takhle bych měl zabít toho dalšího bose. Jenže ty jeho naváděcí střely... Na tom automatu je to lepší, že tam, jak je to výkonnější, tak tenhle rozprašovač střílí víc. A tady to trošku přece jenom vynechává. Párkrát střelím a už to vynechává. Tak, radši nepřestat nikdy střílet, to je zákon stříleček. I když to není potřeba, tak pořád střílet, protože zboudilá moje střela může sejmout někoho, kdo mě potom nezabije. Radši tady počkám. Radši rychle pryč nahoru, tady ještě z toho bych mohl sejmout takhle toho potápeče. Ne, ho tam nechám a doufám, že mě to nebude stát život, málem že jo. Trefuju ho. Tak, tady by mohla letět nesmrtelnost, ale ona někdy neletí. No, tak jsem si ji nevzal. Takže mě tady zabijou v ohně teďka. Dobrý, tak aspoň si budu dávat větší pozor. Když nemám nesmrtelnost jako minule, jak jsem kvůli tomu chcípnul. Když mám nesmrtelnost, měl bych být jasně označený. Hele, další život. Třeba bílej. A když už mi dochází, tak by to mělo jasně být vidět. Třeba, že je hodně bliká. No, jakmile se to takhle neoznačí, hodně, tak je to nebezpečné. Potřebuji sejmout toho potápěče dole. Vykoukni. Tam zase nelítají ty střely. Tak. Co je tady to? No, určitě nechci. Chci, ale já to mám. No, už jsem lepší, už se sem dostanu. Asi ne na dlouho, jak tak koukám, podle toho, co tady dělám. Když se dostanu s rozprašovačem. Ne, nic, nechám je tam. Zmizí? Tohle sejmu ze zdola. Tohle asi taky. Doufám, že tady nikdo nevyleze. Dobrý, teď když jsem pryč, tak už tam vylíct může. Tady to je blbej skok. To nejede až... do bezpečí. Zase přestávám střílet. A, lehnout. Tak, jsem u bose. Tak tady zase první, co udělám, že chcípnu. Tak, já zůstanu teda tady napravo. Tady je to pro mě blíž. Aspoň toho jednoho sejmout. A ono to není vůbec složitý. Jo. Tady úplně jako řeším naprostou banalitu. Tak. Ale jak říkám, nemám to nahraný, tak se toho bojím. Vzadím se, že až to budu hrát po tisícítý, tak to bude úplně v klidu i s flusátkem. No, teďka bude ten těžší tunel, delší hlavně. Hodně válců, hodně granátů. Já se tady smažím. Nechytat se toho. Nebo to bylo nějak účinný teda, ten rozprašovač. Ty blokády, to se říct nedá. Tři životy. O životy nejde, tady jde o to, že potřebuji ten rozprašovač. Jako o životy jde samozřejmě taky. Jo, válce si na mě zkoušel, to máš smůlu. Tak. Vždycky jakový cukání zkusit trefit i ty dělá, ale ne. Jak se tady rozběhají ty granátníci, tak to je zlý. A někdy je to potřeba, no. Právě před těma granátama utíkat a těžko se utíká, když tam jsou ty děla, které po mně pálí. Zatím to jde, ale bude hůř. Tady zabiju to dělo, když... Jo, tohle musím teprve... Ne, ono se odevře. Myslel jsem, že to musím rozstřílet. Ale to byl ten bonusák se zbraní a nic nevypliv. Radši, umřel tak rychle, ale další život, to je nějaký hodný, kdybych jich měl pět, jsem se ani minule nevšiml. Už to byl tak vykulený, že jsem ani nekoukal po životech. Tentokrát umřeli, ani nevypálili, dobrý. O, mám vlastně zbraň, jo. A je, tady bude oko nahoře, to bude trošku horší. Granát, to není vůbec dobrý. Tohle nechám žít. Tak už vybuchněte, je dobrý.
Tak, velký oko. To vypadá jako, že by bylo poslední. Myslím, že ne. Nebo jo. Nezajížděj mě, nezajížděj. Je poslední, jo. Tak, teďka tady trapně neumřít, tady u těch lam. Takže tady ty voka jsou nějaký výdržnější. Tak, jsem tady. Mám dobrou zbraň. Takže by mě tyhle ty blbý naváděcí střely neměly ohrozit. Ale jak vidíte, tak mě ohrozej. Já nevím, jak je to možný. Ale už je tam jenom jeden. Ale už by to mělo být v pohodě. Ještě jednou se spojí a chcípne. Dobrý. Tak, a tady jsem ještě nebyl, myslím. To bude rychlá smrt. No jo, tady jsem nebyl. Mám takový dom, že ne. Tady budou lítat granáty, ne? Aspoň na automatu lítali. Jo. Ty bude parchant, jak rychle pálil. Co s tímhle? Musím proběhnout. To nebylo dobrý. Ty lítají granáty, on si mezi tím sedí a střílí po mně. Nechte mě. Nic mi nedávejte. Nic nechci. Šimar, já se ještě otáčím takhle blbě, protože když se otočím, tak on si vždycky stoupne. Tupec. No. Neotáčet, když po mně někdo střílí. Tady musím být opatrný, protože tady ty vojáci s těma dělama jsou nebezpeční. Teď se nějaký objeví tady přede mnou a hned vypálí. Sakra, proč já to rozstřeluju? Granáty už ne, prosím. Kolik jich tady je? Ježišimaria, tady mi skočí na hlavu. Nebo mi spadne granát na hlavu. Oni naštěstí ty granáty padají nahoře. Většinou až na tenhle. Ježiš, tak teď jsem měl štěstí, že mě ta kulka netrefila. Uf. Ježiš, co to je? Co to je? Není to život. Z toho jemu. To bylo asi, že všechno zabudu. Tohle se můžu vzít. Tohle nechci. Pane bože, to je úplně jiný než na arkádě. Tam vůbec takováhle voda nebyla. Tam nějaký potápěč blbej. Já jdu zpátky. Pryč odsaď. Ježiš, a tady budou ty auta, ne? Tak tady, co to je? Co to je, to nějaký kás, ne? Nebo ne? To je jako normální, tohle. Já se nevím, co s ním. Uf. Tak to není kás, ještě jedno tak bude. Automatu bylo, mám takový dojem, nevím, jestli hned tady. Ale pak tam byly dvě za sebou. Bojím. Tak to bude až tady. Nebo tady bude ten vobr s těma diskama, co bude házet. Nech mě. Ne, bude tady auto. Ne, on zatočil víc dolů, když jsem byl u něj. Střílel níž, to bylo bezpečnější. No, s tímto prostředím si teda moc nevyhráli. Tady jsou ty vojáci nějaký moc akční. Víte mě všichni rychle pryč, všechno pokosit. Granáty, prosím vás, nechte toho už. Ježiši. A tady bude další auto, ne? Doufám, že auto a ne ten člověk. Tady bude něco horší určitě. Co to je? Konec. Ne, tady je boss. Je, Ježíši Maria. Tenhle byl na automatu hned na začátku. To umřel, jo, dítě ani nevybouch. Ne, neumřel, já jsem si to myslel. Teď umřel. No, tak nebyl zas tak hrozný. Šlo to. Ty granáty byly nejhorší. Uf.
Tak co je zase tohle? Tohle už vůbec nepoznávám. Tak by měly být takový ty lisy. A ohně. To je určitě, no jo, ohně, to je z těch trubek. To něco se smahne, už to vidím. Nechci si to brát, nebo chci se podívat, co tam je. Proč já to dělám? Tam stejně život nebude, nebo nějaká taková blbost. Radši ho zabiju, i když je tam a neohrožuje mě. Kdo ví, co by vymyslel. Musí být člověk furt ve střehu. Ještě, že mám tuhle zbraní, aby to bylo stokrát horší. Proč to vystřeluju? No, plamen, no dobrý, no. Takže teď musím jít horem a vy musí laser, no. Tak to jsem v háji, protože tohle dole nepřeskočím. Aspoň si nevěřím teda. No. Tak foukni, jak můžu jít. Proč to nefouká? Že by došel? No tak co to je? No tak co? Počkej, a jenom jako? Tak. Tak ono to s nahorem nejde. Takže já musím tudy, jo. Já tady chřípnu. Tak já jsem mohl jít, a dokonce musel jsem jít spodem, mám tak asi teda. No, kdybych to nějak načasoval, tak možná horem, nevím, no, já jsem to zkoušel. Au. Ježiši, nechte mě. Jo, tak tady mi to zamávalo se životama teda. Nechte mě, jsem mohl proskákat až nahoru. Vidím ho, ten plamen nahoře, já ho vidím. Ne, tuhle zbraň chci, co to je? Bojo, co to je? A já to chci, počkej. Tak. Jak to, že jeho to nezabíjí? To je podvod. Nespravedlnost zase. Ne. Ale hnout. Já jsem nesmrtelný. Já o tom nevím, já se tady bojím zbytečně. No, už bych se asi měl bát. Jo, už bych se měl bát. Tak. Ježiši Maria, kudy? Dole je to moc těžký, takže jdu nahoru a tam umřu. To je tady oheň. Já tě vidím. Na mě si nepřijdeš, teď si na mě ale přijdeš. Tohle nepřeskočím. To mě se ožehne, takže já musím dolů. Tam chodí ještě tenhle ten páprda. Když už tam nechodí, tak tam přijde novej. Jděte pryč. Nech mě. Pane bože, to je peklo. A věřím si, že ten, kdo to umí, tak tady projde úplně v klídku. Vůbec nic ho nerozhází. Ježiši. No, řekl bych, že je to teda těžší než na tom automatu. To je blbec, takhle mě vyděsit. No, no, a tady bude ten nějaký boss, který mě sejme ten chlápek. No, už se změnila barva, barevná paleta. No já to říkal, tak toho neumím zabít ani na automatu, natož tady. Wow, co mám dělat, když mě asi ke mně dojde? To bylo peklo. Uf, hlavně ten plamenojet na začátku mě tam zabil. Všechno mi zkazil. A sebral mi zbraň. Tak, 152, 700. Vytvořím. Tak, a teď už se v životě nedostanu tak daleko. Když tam ale projdu až s tím rozprašovačem, tak by to mohlo jít. Když ty plameny jsou zlý, no. Ale teďka vím, že se musí jít spodem, přeskočit tu díru. Jenže tam uklouznu a je všechno v pytli. A kdybych měl ještě život, tak bych ho už dostřílel, podle mě. Kdybych tam nechcípal tak trapně u těch plamenů. A ještě to podvádí a plameny nezabíjí nepřátele. No, takže to ještě zkusím.
Většinou to vypadá tak, že se člověk na pár prvních pokusů dostane nejdál a pak už se nedostane ani z prvního, takže si ověříme tuhle teorii. Tak. Vlastně. Je to sem. Tady si to takhle vesele přeskočím a spadnu do vody. No, už to neumím zase. A nebo jsem musel naopak... Jo, já už vím, já jsem naopak, musím skákat. Ne, jsem to... No, to je tak naopak. Já musím skákat totiž dřív a ne až později. No jo, ježiš, tady se tohle blbý dělo, který mě tady vždycky otravuje. Tak, takže skákat dřív, to je ten trik. Tohle nebylo dobrý. Tak tohle už taky známe. Buď bych doskočil a zastřelil mě on, anebo jsem se vrátil a zabil jsem se sám. To je přesně ten život, který mi tam teďka chyběl. Otevři. S-ko, to je přesně to, co potřebuju. Tady z toho nepotřebuju nic, ještě bych si to omylem vzal. Často spadne tak, že si to člověk vzít musí, když přesto musí jít. Zabijeme dělíčko. Je to to na konci? Není. Na konci až tady! Co to zase vyvádím? Ale je to lepší, než tady potom blbnout mezi těmihle střelama a hlavně to, ten, co to tady otravuje nahoře. Tak. Ale je to asi rychlejší, protože když pálím hrozně rychle, jo, tak je to rychlejší, protože když pálím hodně rychle, tak on vůbec nestřílí nahoru. A to už jsem nemusel dělat. A jo, je lepší sejmout to dělíčko a pak tohle je rychlejší. To je zase život v háji. No. Ale pořád mi zatím nejhorší připadá možná ten level, tenhle. Ten co, ne, tenhle ne. Ten co bude teď. Ten normální. Tam jak jdu nahoru. Si žádný zbraně, mám všechno, co potřebuju. Hodil by se nějaký armor, abych třeba vydržel jednu kulku. Ale na to, že je to vlastně lehká hra, tak by to bylo ještě lehčí. Oko bude dole, takže úplně v klidu. Pokud nikoho nenapadne házet granáty. Tak. A tady budou válce, ty nemám rád, že oni jedou tak divně, že nevím, jestli mě zajedou nebo nezajedou. Bych měl pálit jenom, když jsem nahoře, když mám co nejvíc nábojů. Velký oko, to ale ještě konec nebude. Asi bude, tak velký oko je vždycky konec. Asi jo. Já to nechci. Jo, velký oko, zdá se, že je vždycky konec. Takže nejdřív sejmu dělička. A když už cestou jdu, tak ty oka taky trochu nastřílim. Tak pak sejmu tohle, to by mě zase nemělo ohrozit. Já vím, že mě to jednou zabije a zbytečně přijdu o ten rozprašovač. Ne. Radši ne. Radši tady nebudu zkoušet nějaký neuhejbání. No, teď bude ten špatný level pro mě. Tady ještě horší to, že já můžu spadnout dolů. Když někdy špatně skočím, uhnu a spadnu do prázdna je po mně. Ne, nechci to rozstřelit, poprvé jsem to neroztřelil, tamhle to taky nechci. Jenže to trošku kazí tu moji taktiku pořád střílet, ať jsem kde jsem, ať dělám, co dělám. Člověk pode mnou je taky nebezpečný, ono napadne, že vyskočí a je to po mně. Já jsem chtěl sejmout, ale jak tak koukám. Ne, já tady nechci takhle bejt, někdo přijde a skočí na mě. Tak. Dobrý, tady bude možná nesmrtelnost. Tak, B je nesmrtelnost. Akorát,
že je hrozně blbě vidět. To na automatu vždycky tohle neletělo a nevím proč. Ta nesmrtelnost. Tam byla jenom někdy. Tak pojď, dělej, dokud jsem nesmrtelný. Jo, tak teď už je to stejně jedno, radši už tomu nebudu věřit. No, už nejsem. Tak a zase čekám, až tam dojedu, když je to úplně zbytečný. Jsem mohl vyskočit rovnou. Ježiši. Dobrý, všechno funguje. Teď musím zabít tohle. Les. Tak. Mám všechno, co chci, takže nic nechci. Dobrý, nic nebudu vystřelovat. No, ale to je stejná zbraň. Stejně musím tady zabít to dělo, takže nic se nedalo dělat. A radši to vemu. Třeba za to dostanu 10 bodů, a to jsem to sebral. Tak. Co ten zmizí? Jo, zmizel. Ale tohle dělo nezmizí! Ježiši, pade, jsem se nemohl rozhodnout, jestli chci jít pod něj nebo nechci. Málem mě to stálo život. Jo, teď se vyplatilo to střílení do nikámo, tam vylez a hned to koupil. Tak. Zdá, že jsem nahoře. Všechno to tady pokropím. Už se mi tady nemůže prakticky... Může se mi tady stát. A asi se mi i stane. Ne, rychle pryč, rychle nahoru. Dobrý. Co ten tam? Tak. Teďka sejmout tady tu pařátu. A neumřít. Pane bože, jak to, že mě to dohnalo. Tak, teď už jsem váhy. No, tohle už je lehký, když to na mě míří. No, nemám moje oblíbené střely, budu je muset někde sehnat. Pryč, už to dlouho nestřílelo, asi bude, tak. Uf. Teď tě sejmu, pojď. No, teď už tam neumřu. Ale to je naprat. Teď to říkám, že mi to jde hůř než předtím. No. To mi sice hůř jde, ale teďka budu je zase ta základna. Tam bych mohl. Ale to je taky těžký získat tam tu zbraň. Sakra. Ne, nesmažit. No, ještě jsou tady ty válce. Já se odsaď nehnu, co tady za smršť. No. Ach jo. Už je to v háji. Ty děla na mě nemohly, když jsem byl v prostředku. Dejte mi rozprašovač, prosím vás. Mi dá granát, no, on tomu nerozumí. No, radši pořád budu střílet, aspoň málo. Tak. A mohl jsem tady chvíli počkat, sakra, třeba by přišla zbraň. Tady to bylo zrovna takový bezpečný. No, což se o tomhle říct nedá. Já jsem myslel, že to stihnu. Ne, nemyslet, u téhle hry nemyslet. Au. No, tak co. Já se nedivím, předpověď se splnila, že se nedostanu nikam, že jo. Tak ještě si to dám jednou. Uvidíme, jestli to bude lepší nebo horší. Chyba, hlavní chyba se stala, jak jsem přišel u toho bossa, jak jsem přišel od tu ten rozprašovač. A teďka přeskočím ten most poprvé, protože skočím dřív, ne později. Tak. Skočím dřív. No, prosím, jak to jde hezky, když se chce dřív. Tak, a je to. Teď mě málem zabil tady ten, protože nejsem zvyklý chodit tudy. Tak, ještě si vystrčil hlavu, než si vyšel. To se mu stálo osudně, že jsem s ním počítal. Je to, že jsem to dělo nesejmul. To není dobrá věc. No. Tady je sko, že jo? No, tentokrát nepotřebuju.
se moc často nestává. Tak, vylezeme nahoru. Můžeme se v klidu, skoro teda, kdyby mě tady neděsili tady ty hroboděla, nebo co to je. Ještě, že to dělo je tak blbý a neumí mířit do všech směrů. Kdyby mířilo do všech, to bude peklo. To snad ani nešlo. Tak už jsem zase tady. Ježiš, já jsem zapomněl na toho nahoře. No, co kdybych toho odpálil? Nebude to nakonec rychlejší? Asi ne. A kdybych to dělal takhle? Dolů ty koule lítají. No, takhle je to asi nejrychlejší. Já jsem neumřel. No, asi ne. Tak to veme hodně rychle spát. Ježiši, já myslel, že musím jít nejdřív nahoru, tak jsem se tady chytil v ohradníku. Ne, nedávej mi tu zbraň. Tak, lezu si sem, ale mohl jsem sejmout nejdřív to dělo. Jak to, že tohle dělo střílí až ke mně? A tam ty, co byli na krajích, a já jsem byl v prostředku. Možná, kdybych byl v prostředku, tak po mně taky nepůjde. Ale nebudu to zkoušet teďka. To až někdy, až tady budu zase mít v život mým. Tady není co řešit. Stejně tohle je originální, zkrátka, hra. Tady ta část. Přede mnou nějaký... Počkat, já bych tady neměl plácat blbosti, ale měl bych hrát. Přede mnou je nějaký ohradník, kterýho si můžu chytit. A nepřátelé chodí tam a já je trefuju. Prostě naprosto originální, nikde jinde nevyrobený. Tak kdyby dneska vyšla nějaká hra a bylo tam něco, co nikde jinde nebylo. To prostě neexistuje. Uf, začalo to být těžší a těžší. Takže... už se nemusím ničeho bát. Už se musím bát jenom oni mě. Tak, dělíčko sejmu. Pak tyhle ty a pak je to tady v pohodě. Možná, kdybych střílel pomalejš, tak těch koulí tam bude víc. Ne nic, prostě odprásknout to a neřešit. A já dokud to nedohraju, tak se na ty let's play nepodívám, to je zlý. Co budu dělat? To snad budu muset furt hrát. Je to na tom to nejlepší tu hru objevovat, jo? Když už to člověk zná na paměť, nebo to někde viděl, tak už je to nuda. Nebo ne, že by to byla úplná nuda, ale... Je to už vyzrazený. Vyskočím, tak on tam zůstane a nemusím řešit, dobře. Tak. Tam, že mi tady ze spoda někdo neskočí do noh. Tak. Ne, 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 dej mi to. Ježíš, ono mi, ta nesmrtelnost je nahoře. Potřebuji tady. Uf. Pryč odsaď, pryč odsaď. Smrtelnost, dobrý. Pojď sem, ty. A hned půjdu nahoru. Už to začíná mít vymakaný. Život. No, neřekl bych, že to mám... Začíná mít vymakaný, ale spíš... Že si občas zapamatuju, kde kdo vyleze. Nebo kde kam mám skočit. To by mě nezabilo, teď se nemusím skrčovat, jo, tak... No někdo skočil, ale už nedopad. Horší by bylo, kdyby dopad na můj hlavu. Tenhle všechno pokácím tady ze spoda.
Tam nemáš bej, tam jdu já. Jsem na doopravdy šel a on tam šel taky. Ježiš, mě uklouzla noha. Zase mě něco bude ohrožovat. Já vím, že tady si vždycky myslím, že už se bezpečí. Přitom to není pravda. Vždycky někde někdo vyleze a něco na mě zkouší. Pane bože, to se mi snad zdá. No, tak když mi uklouzne noha, tak prostě úplně tam v poslední chvíli, kde to jde zkazit, tak to zkazím. No. Ježišmarja, neblázněte zase tolik. Nechte se zabít. Au. Vidíte takhle, jak to jde hezky, když jsem to ukázal, jak to mají dělat. Pane bože, co to je tohleto? Au, to už nešlo. Možná, kdybych proskočil doprava. Tak už jsem se viděl zase mrtvej. A už jsem to přežil, nevím jak. Ježíš, tak dokážu zabít aspoň to chapadlo. Na 5 životů, jo. No, proč ne? No dobře, no, tak bohužel moje předpověď se plní, jo. Jako dostal jsem se daleko a pak už se nedostanu nikam. Takže naposled si to dám ještě. Ach jo, proč? Tady na ty chapadla. Ještě jsem to zmrvil tam dole, ale to je jedno, abych to zmrvil stejně u chapadel. Prostě tam vlezu a odprasknu, to musí takhle jít, ale já na to nějak nemůžu přijít. Se skočit předem. Zase předem. Tohle dělo tady radši nechám. Teď si vemu rozprašováč. Teď už mě nemůžete vyděsit. Nemůžu se tady s váma patlat. Tohle dělo zase netrefím, ale to je jasný. Tady vybuffne někde někdo. Tady taky. Moc mu to nepomohlo. To naučím probíhat rychle, tak už to bude v pohodě. Ale ještě bych potřeboval, co sem leze až ke mně. Ještě bych potřeboval tu taktiku na ty chapadla nahoře. Tady by možná stačilo skočit, to musím někdy, až to zmrvím hned na začátku. Tak to musím tady zkusit skočit rovnou tamhle ze zhora, tady na tu plošinku, jak teď jsem. Zase zapomínám střílet. Porušuju svoje vlastní pravidlo. Ježiši. A už bys mohl umřít, ne, no, konečně. Málem jsem ho následoval. Tak, nebudu tady nic vymýšlet, budu věřit tomu, že mě to nevoholí nohu. Musím ale střílet pomalejš. Já, možná jsem mohl střílet tamhle z té plošinky na ležato, jak jsem to dělal minule. No, ale ono to bude asi na stejno. Tak jdi. Tak, tady ten tunel by měl být v pohodě. To je jasný, tady mě nic moc extra neohrožuje. Ježi, pokud se tady nepřismažím. Tak. A pokud si nevemu jinou zbraň, což se mi zatím ještě nestalo. Ale furt se toho bojím. Tak, tady bude dělíčko, já ho zatím sejmu. Málem sejmulo ono mě. Tak. Bude oko dole, takže tady jsem v klidu. Jenom pálit do něj. Tak. Tady to bude horší. Tady budou válce. A dělo nahoře, na který bych musel skákat. Tak. Co bude teď? Teď už je hlavní. Jo, tady to bude furt hustší a hustší. To si pamatuju, že tady vždycky málem už začínám umírat, ale pak v tu chvíli to bouchne. No by mělo asi brzo začít. Tak. Ale jelikož to vychází, tak taktiku měnit nehodlám. Tak, ještě jedno dělíčko. Pak dvě bezbraný oči, no a teď tady to.
se zdá, že s touhle zbraní je v pohodě, ale furt se toho bojím. Tak. A teď to zase skončí špatně. U toho chapadla. Doufám, že až u něj, a ne zase metr před ním. Ale jak na to jiná, když na to musí být nějaká taktika úplně jednoduchá. Prostě jdu, odprásknu jedno chapadlo. Ne to, žádná věda. Ale prostě to věda je. Tak všechno tady to trefovat nebudu. Zase tohle to dělo, co mě tady furt otravuje. Ne. Tak, pořád. Potřebuji střílet, potřebuji sestřelit tu B, ano. To si vemu. Počkat, tohle bych měl nejdřív, nejde. Tak, odjeď, ohni. Tak. Ohni mě taky nezabili, ale vždycky se jich bojím. Tak, já už jsem nesmrtelný, takže tohle se bát nemusím. Tady skočím rovnou nahoru. Tady se jim udělo. Ještě jsem byl nesmrtelný furt, ano, to už by byla smrt. Ale zase tohle by to nevadilo, protože tady ještě nahoře bude tahle ta zbraň. Takže to bych furt jako byl v pohodě celkem, bych řekl. Vykoukni, tak. To je myslím zrovna tady, to je sko, ano. Co tam radši nechám, protože jsem schopný tady chcípnout. Radši ho tam nechám, nebudu pro něj chodit, ještě by mě to stalo život. Tak se jim ze spoda, nebudu chodit radši tamhle ke kraji, protože tam někdo vyleze, jak má ve zvyku. A vylezá tam pravidelně, už jsem na něj zvyklý. Dostal jsem zase život, já to moc dobře slyšel. A tady mi nesmí uklouznout noha, abych spadnul, jako se mi to stalo minule. To byla nehoda. Někde. Tady je zrovna mi to uklouzlo, no. Ale teď jsem tady nahoře. To ještě jsem ho sejmul. Tady tím to musím nějak sejmout. Ale, co to sejmul? Sakra. No jo, úplně jednoduchý, že jo. Já nevím, jak tady někdo může skončit. No, zase musíme si s tou papulou hrát. Zavři a pak já pálím. No. No a jenže teď už jsem dávno zapomněl to, co bylo zatím, jak mě to vytrestalo. Tady bude zase tunel. To bude extra hrozně složito těžký. Radši zničím dělo. Ježi, co to dělám? Granáty. Armáda lidí na jeden zátah sejmutá. Na automatu zase tyhle tunely byly stejně dlouhý, mám takový pocit. Tady tenhle druhý je. Ale tady se dá navolit obtížnost, nebo co to mělo znamenat, že tam ten člověček tam šel. Zastavoval se jako, že střílí, ale on nic nedělal. Nebo že hází granáty. A možná tam byl jenom tak jako, aby tam něco bylo. A aby to nebylo tak těžký. Nebudu skákat nahoru. Nevěřím vám. Ale mohl bych šetřit náboje. A střílet jenom, když potřebuju. A nepálit tady zbytečně do zdi. Tak. Sejmu ho? Nesejmu. Vysoko, dobrý, tak tady to bude v klidu. Granáty na mě neskoušejte, tak ani jste to nestihli. Kde bude oko? Oko bude po stranách. No zase jsem ho zabil, asi když ho zabiju moc rychle toho se zbraněma, tak nic nevypustí. A je blbý, že když mám omezený ty střely, když radši budu tady dole, tak dřív to sejmu. Takže když vypálím dávku, a teď mi to sype dost teda.
Já kdy? No. Tak pak nemám, když potřebuju, než doletěj. Granátník. Válečník. Válečník, co pouští válce. Zase válečník. Radši pryč. Slyšel jsem nějaký život, nebo co to bylo? Nebudu se radši nikam koukat. Už jich mám stejně tolik, že se tam neobjevou, že jo? Stejně jsem se tam musel podívat. No, dobrý. To ještě nebude konec. Bude? Nebude. Já jsem si říkal, že musí být velký oko. Já jsem mohl střílet, abych ho zabil. A granáty. Válce. Granáty. Doufám, že mě ten granát netrefí, radši uhnu. Dobrý. Tak. Mám zbraně, je to dobrý. Ale to ještě vůbec nic neznamená. Ještě když se tady zkouším sám zabít. Padni, tak. Teď hlavně ty naváděčky. Jak to doprčit? Já musím asi míň střílet, aby to mělo větší rozptyl. To nedopadne dobře, já už to vidím. Prosím vás, nechte mě přežít. Já umřu pak klidně, to je v pohodě, nemusíte mít strach. Aspoň bouchni ty jedna, no tak to je konec. No, a je to háj, je to háj. Všechno, o čem jsme tady bojovali, je háj. Já jsem se netrefil, to byla moje jediná šance. No, jste dobrý. No, nemám ale rozprašovač. No tak. Tady budou se granáty. Snowfield. Stage 5. A tyhle ty dělaři. Nevím, jestli budu mít zase takový rychlý reflexy, když za zadkem mi bouchají granáty. Ne, jsem chtěl jít moc rychle. Má machine gun, to je sice hezký. Tak to už je váj. Musím jít spodem. Ježiši. No jako mám asi, co tenhle se rozmyslí? No teď se rozmyslí dolů. Takový parchant. Nic jsem dával dolů. To mě budete tak dlouho štvát, až vás sejmu. Zmizel. Nikomu to není divný. Skoč si, klidně. Tam bude asi chodit nekonečná, radši jdu. Tady bude zase dělo, že jo? Ale nějaká zbraň. Aby ho, když už tady je bezbraný, se nejen pomstím. No, já jsem si vzal R-ko a nic vůbec to neudělalo, tak já nevím. Možná to střílí rychlejš, ne? Se zbláznili s těma granátama. Jeu! Mě uklous prst, proč? Já jsem chtěl jít dolů, tam to bylo bezpečný. No, 105, no, tak dneska už to asi nechám. Už to lepší nebude. Zkusím to zase příště, no. Ne, možná to zkusím za chvíli. Ale to už až v dalším videu. Tak se zatím mějte a překonejte mě. Čau.